Potřebujete inteligentní nouzové osvětlení? Tak proč ne s Wireless Connect? Náš systém se snadno instaluje a uvedení do provozu je zcela bez komplikací. Prostřednictvím aplikace můžete na tabletu nebo mobilním telefonu snadno ovládat a připojovat svá zařízení. Wireless Connect je optimální pro systémy do 20 světel. Vše lze konfigurovat i ovládat online. Online také můžete získat výsledky testů v souladu s aktuálními legislativními požadavky. A co je nejlepší, všechny instalace lze centrálně zobrazit prostřednictvím webového portálu Shrek.Layas. Wireless Connect, vaše cenově výhodné řešení pro svítidla s vlastním akumulátorem a centrálním bezdrátovým monitoringem systému nouzového osvětlení. Kontaktujte nás a to ještě dnes.